Jak se cítíte na prvním sněhu? Bezvadně. Bezvadně. Kolik kilometrů? No, tak ještě nemám nic, protože začínám tak asi tak dám takových 5, no, počítám. Děkuju. Já to mám ráda, tohle počasí. A co lyže? Běžky. Já se vyjdu na běžky. A ty vyrazíme kdy? No, já doufám, že tenhle víkend to dopadne.